Strana 47, cvičení 5, přečteme si zadání. Doplňte číselné řady. Hmm, a číselné řady, ale v římských číslicích. Takže jedeme 10, 20, 30. Takže poskakujeme po 10. takže tady by mělo být 40. No ale 40 nejsou. 4x, to je 10 před 50. 1, 6, 11, tak, co se to tady, tohle je plus 5 a tady také plus 5, jo, takže to by mělo být 16, 16, takže 10, 15, 16, co je tohleto, C1, 101, 101, 201, tak to vypadá 301, že poposkakujeme po 100, takže tady by mělo být 401, ale pozor, 400 to je stovka před pěti stovkou a jedna k tomu. Tak, 3 jsem vyřešil já, 3 nechám vám, přerušte si video. Tak to nebylo zase tak nějak těžké, takže tady bylo 6, 8, 9, takže tady chyběla sedmička, 5, 6, 7. Tohle máme 200, 300, 500, takže 400 už jsme tady řešili, stovka před pětistovkou. No a co máme tady? Tady máme 50, 60, 70, takže tady by mělo být 40, a to už jsme řešili tamhle nahoře. Ne, 46, 40, takže desítka před 50. Podíváme se na řešení. Ano, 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 taky, taky, taky. Tak já si myslím, že tohleto cvičení máte všichni správně.